Oslavy gólů a dramatická vyloučení Havardovi mnoho neříkají. Jeho mozek vidí pouze čísla. Dělá to, co dělá Duff. Nic nepodněcuje sám. Když padne gól, vyskočí. Ale jen proto, že vyskočili ostatní. Jako dítě Howard Potter miloval šťouchané brambory s hrachem. Jednou si postěžoval, že jeho bratr Duncan má na talíři o dva hrášky víc než on. Udivení rodiče spočítali kuličky hrachu na obou talířích a Howard měl skutečně o dvě kuličky méně. Teprve když Howard začal předvádět svůj trik s kalendářem na rodinných oslavách v Bermes v jižní Anglii, ohromení Potterovi si uvědomili, že jejich syn Howard je savant. Teprve časem objevil Howard svou zálibu v prvočíslech, odmocninách, žebříčcích hitparád a nekonečném rezervoáru fotbalových výsledků. Kdo hrál semifinále na světovém poháru ve Španělsku v roce 1982 a jaké byly výsledky? Itálie 2, Polsko 0. A druhé dva týmy? Západní Německo 3, Francie 3. Západní Německo vyhrálo na penalty 5-4. Správně. Který tým vypadl ve čtvrtfinále světového poháru v roce 1994 ve Spojených státech s Brazílií? Holandsko, Brazílie 3, Holandsko 2. V roce 1968 porazilo Německo poprvé Anglii. Jaké bylo skóre a kdo skóroval? 1-0 Beckenbauer. Správně, Inter Milán vyhrál Ligu mistrů. Koho porazil ve finále? A kdy to bylo? 1964. Koho porazil ve finále? Real Madrid. Jaké bylo skóre? 3-1. A koho porazil v semifinále? Borussia Dortmund. Správně. Borussia Dortmund. Každý den spoléháme na naši sdělovací nebo semantickou paměť. Ta je velmi rozsáhlá, ale když budu mluvit alespoň za sebe, není moc hluboká, protože zapomínám mnoho věcí. Savanti používají zvykovou nebo procedurální paměť, která není příliš široká, protože je vždy v této velmi úzké oblasti, ale je neobyčejně hluboká a zdá se, že úplně bezedná. Zatímco okolní svět uhání kolem, Howard se drží svých čísel. Svůj mozek uklidňuje počítáním odmocnin. Je to jeho denní rituál, jako když jeho matka čte noviny. Nicméně tajemstvím zůstává, proč mají savanti tak úzké oblasti specializace. Mají zkrátka různá nadání, stejně jako my ostatní? Kima Píka už matematika nudila a nyní obrátil svou pozornost ke knihám a hudbě. Vědci právě zjistili, že si také pamatuje každou melodii, kterou v životě zaslechl, a dokonale. Nemusí se namáhat, aby si ji zapamatoval, nemůže ji zapomenout. Jeho paměť je jako vyhledávací stroj na internetu. Má přístup ke všem detailům svých znalostí, aniž by se nějak snažil. Prostě to ví. Když se poprvé učíte jezdit na kole, říkáte si, musím dát jednu nohu sem, druhou sem a držet rovnováhu. Brzy tu zkušenost zažijete a už je to automatické, je to automatická paměť. Takovou paměť mají savanti, automatickou paměť, protože nemají žádnou představu o tom, jak to funguje. Tangens 62 875 112. 875.112. Null, Komma, sechs, zwei, vier, acht, sechs, neun, drei, fünf, eins, 95 děleno 109. Null, Komma,
13 na 7. 7. 71 quadrilliarden. 82 quadrillionen. 93 na 20. 2 sextilliarden. 342 sextillionen. 743 septilliarden. 712 septillionen. 964 milliarden. 865 millionen. 6190. Správně, pokud to počítač dokáže spočítat, je to správně. Riediger Gam počítá stejně, jako průměrní lidé jezdí na kole, bez přemýšlení. Specialisté na animaci připravili data z magnetické rezonance z Magdeburgu, takže vidíme jeho mozek během počítání. A srovnáme ho s mozkem člověka s normálními matematickými schopnostmi. Výsledek je poněkud netušený. U snadných a středně těžkých problémů aktivuje Riediger, zobrazený zeleně, menší část mozku než červený průměrný člověk. Je to přesně stejné jako u všech odborníků s mimořádnými specializacemi. Čím méně nervových buněk je aktivováno, tím je náš mozek efektivnější. Riediger Gam aktivuje žluté oblasti teprve tehdy, když už jsme to my s normálními schopnostmi dávno vzdali. Normálně tyto oblasti nemají s matematikou nic společného, ale Riedigerův mozek jsem uložil minimálně 25 000 mezivýsledků. Tato oblast je aktivní pouze u pana Gama. Když počítá vysoké mocniny dvouciferných čísel, aktivita se přesouvá ještě dále do přidružené oblasti mozku. Je zajímavé, že tato oblast je zvláště důležitá při rozpoznávání obličejů. Lidé jsou odborníky na rozpoznávání obličejů hned od malička. To znamená, že když někdo rozvine své odborné znalosti, začne mobilizovat tyto oblasti, aby tam uložil své specializované vědomosti. Vypočítám zhruba 20 až 30 kroků za sekundu. Probíhá to automaticky. Když mám konečný výsledek, vidím ho svým duševním zrakem jako řadu číslic. Jako dospělí se pohybujeme městským provozem téměř stejně automaticky, jako za mlada rozpoznáváme obličeje. Místo abychom počítali mezi výsledky jako v matematice, máme uloženy nesčetné pohyby, odhady a denní rutiny, které bez přemýšlení vezmeme a použijeme. Domníváme se, že mozek se vždy snaží dělat věci podvědomně, protože věci, které děláme podvědomně, jsou jednoduché, pokud jde o metabolismus. Jsou rychlé, běží hladce a jsou bezproblémové, ovšem také nepružné. V zásadě věci, které zvládneme snadno, nejsou náročné. Naše vědomí je aktivováno, když provádíme nové důležité a složité věci, které aktivují speciální sítě, přesněji řečeno sítě vědomí v naší kůře mozkové. A tehdy začíná být vše náročné a komplikované. Za plného vědomí děláme překvapivě jen několik věcí. Odborníci odhadují, že 90% našich akcí a reakcí je řízeno podvědomou pamětí. Abychom se vypořádali s neustále se měnícím provozem, naučili jsme se řadit, brzdit a řídit automaticky, takže návyky řízení se vybaví okamžitě, jakmile se posadíme za volant. Neurobiologové se domnívají, že savanti používají stejné složky paměti pro skutečné znalosti. Podle jedné teorie jsou složité obvody mezi kůrou mozkovou a limbickým systémem pod ní u mnoha savantů defektní. Naše výběrové vnímání a naše faktická paměť jsou normálně založeny na těchto obvodech. Naše každodenní rutinní činnost a možná duševní šikovnost savantů jsou naproti tomu řízeny jednoduššími obvody umístěnými hlouběji v mozku. Neurologové tomu říkají zvyková paměť. Takto limbický systém nepřetržitě dešifruje významy výrazů tváře. A mozeček řídí naše každodenní pohyby. Jsme poháněni naší podvědomou myslí. Není to zajímavé? Mnohé z toho, co děláme, je podvědomé. Naše rozhodnutí jsou nám téměř diktována. Často si říkám, kdo to tedy řídí? Kdo je vedoucí? Kolik kontroly skutečně máme? Kolik kontroly má matematický umělec, jako je Riediger Gam, při hazardu? Připravili jsme pro něho test s hrou Blackjack s profesionálním krupiérem.
Riediger hraje hru poprvé v životě.